Čau lidi, zdraví vás Mineret a tohle je můj první let's play ze hry Mafie 1. Tomhle let's play bych chtěl pokračovat samozřejmě, dokud tu hru nedohrajeme, a já si myslím, že ji nedohrajeme tak lehce. Děláme si nový profil, který se bude jmenovat zřejmě asi, jak víte, Minerat. Tak, půjdeme do Options, kde si předtím úplně nějak takhle stlumíme zvuky. Že jak level of blood, to chci taky vysoký. A jdeme do new game. Je tu prolog a v prologu. Tak čau, co děláš? Já piju kafe. To je bez tak nejlepší. Co děláš? Piju. Takže tady zkusil ne, tady ho nedostanu do sloupu. Ne, on mi úplně střel teďka do mého auta. Tady ho dám. A má to. Jo, dali jsme to. Kudma. Je trošku zničenější. A jsem nevysmikoval. Nebo chtěl jsem dát drifting, ale už ho radši dávat ani nebudu. Oh my goodness, tak jdeme. Jdeme teďka z kopečka skoro 60. Myslím, že je tu asi tak, sakra, promiň. Je tu asi tak jediných 50 aut, které to vytáhnou víc jak na 60, takže jako některé auta jsou rychlí, některé pomalí. Ten taxík je asi něco mezi zhruba, no, tak jako dalo by se říct, že ten taxík je možná i nejlepší auto ve hře. Ne. Dobře. Jo, pojď, vrať se na to, jak jsi byl. Ne. No, dobrá. Podívám se jenom, jak dlouho nahráváme. Moc dlouho ne, no. Tak jdem. Zkusíme ho vymlátit tam, kde se nám to bylo minule. Nebo že by už tady u lampy. Ne, on mě zatlačil, to je bastard. Cílejte, ne, by byl. Nevěřím tomu, protože není tak těžké se vytočit. Ne, on to nevysekal, mě dohání. To by šlo. Sice jsem ještě nikdy takhle neutekl, ale dobrá, nebráním se tomu. Teď tak, o tom, že ne.
Yes, we made it. Jo, teď jsem to... Teď jsem to vybral. Tramvaj dneska odjela. Jsme v Americe v roce 1930, pokud jsem dobře viděl, a myslím si, že jo. Můžete se možná těšit po dohraní téhle série i na Mafii 2, ale ta není tak pravděpodobná jako jednička, jelikož jednička se mi dobře natáčí a nemám žádné problémy s FPS, když to u Mafie už by mohly nastat problémy s FPS. Flip. To je tady už to. Máme třetí kolo. Děláme se. No, jenom malinko. Ale je to zadní spíš. Můžete jako říct, že pojedu do toho Salieriho baru 30. Ne, sakra. Bíra. Máme to. Jsme skvělí řidiči. Vidíte, jak je to tady promáčí. Jejda. Myslím, že tohle auto by asi už víckrát nejelo. Pojď, vyjedeš ten kopec. No pojďte, bousni mě. Jedeš přímo vedle mě, tak mě chytni a bousni. Proč tady neexistuje ta žnela, no. To jsme si mohli ušetřit to utrpení v tomhle autě. Všichni mají na konci osmičku v životech, takže úplně vidím, že mi upadne to zadní kolo, jenom ne, fuck this shit. No ano, to jde docela rychle z kopce, když to tak vezmeme. Tady to asi zase nevyberu, ale pojď. Musíš se snažit. To jo, to auto ještě žije. Kravina. Jo, pojď. To promáčkvina na boku je ale fakt epická, jako. Cílová rovinka. Můj taxík je vážně ve skvělém stavu. Salieri bar už je na dohled. A teď si ještě zahrajeme Running Man. Já si opět zkontroluji, kolik máme času ještě. Za to bychom Running Mana ještě mohli dát. Máme ještě 11 minut a 25 sekund, nastavil jsem si časovač, abych vy... Beru. Já pojedu po tom mostě úplně na kraji. To bylo bez tak dobré.
Přebr na sníh a on mi ještě křičí You like driving like this? Nebo něco takového. Bez tak mi říkal zase, že řídím jako imbecil, jako kdybych to nevěděl, hele šíláci. Už jsou za náma, už to můžeme rozkalit. To jsou další, ne ten modré auto. Tady byl šíláků, to je. Už tam budeme. Měla byla uložena. Kupíp! Sady pane, nechtěl jsem vám úplně rozdemolovat auto a vy vzadu pasažere mlčte. Ježiš, ženská s tím křápem, sakra. To má za káru, ty modrokabátníku. Nejlepší auto mají přednost. Tomu budu dávat furt výši. No, sakra, pozor. Jo, vybral jsem to. Ne, tam je takový, že podle toho, kam teďka pojedeme, jestli pojedeme do Daftanu, tak poslední je takový debil, kterého musíme vést přímo podle té trasy, jakou on si řekne. Trošku se nám promáčkly dveře, ale jenom malinko. Taková boule se tam udělala. Ona chce jet po Giulianově mostě a to nevím, co je to dále. Jo, vím, co to je. No, ale jak se na něm streamu. Jo, tady je odbočka. Jdeme takhle po odbočce. Takhle. Jo, vytáčení, mi jde. Fuck.
Dobrý, no. No, jejda, to je vážně třicítka. Pozor, jdeme třicítkou, to je předepsaná rychlost. Myslím, že v ulici, které bydlím, se dnu, že jeden třicítkou. No jo, no jo. Už se to rozjíždí na 60. Už jenom 3 minuty, to stihneme akorát tuhle misi přece. A to my chceme asi, nevím, kam to jedu. Ani to misi nestihneme tuhle, no je docela dlouho. Co mi hulí? Ježiš, já jsem se tady ztratil. Tohle je debilní. Ježiš, já jsem zvyklý na VHSD. Nevypadá daleko moc. To si doděláme akorát k tomuhle pasažérově a budeme muset skončit let's play, jelikož jsem si říkal, že by bylo dobré, aby tohle mělo 20, možná až tak 23 minut, aby mi to nezabíralo tolik místa na disku. Tam šepnu, že ne, nešepnu si tam fuck you. Teď pojedeme něčím, čím mi to nikdy z pasažerama nevíde, ale vůbec nikdy, úplně zásadně nikdy mi to z pasažerama nevíde, když jedu s zkratkou. Co je vlastně ta zkratka? Uvidíte. Netrub na mě, já tě vidím, ženská. Jsou tu dva schodky, vydržíš to, kámo? Tak vidím se znovu. My máme jenom 25 sekund, oh my fuck. Tak.
Tady se nám uložila hra, já vám děkuji za sledování Let's Play z Mafie 2. Velice si vážím toho, že jste tohle video sledli, pokud se vám tohle video líbilo, dejte like, pokud se vám tohle, pokud se vám líbí náš kanál, my, já, Hadavar, tam další lidi a naše videa, tak dejte odběr. Budu velmi rád za rozumné komentáře, rady, tipy a dokonce i soukromé zprávy. Ahoj!